Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda Asociace nezávislých médií a někdejší policejní prezident pan Stanislav Novotný. Pane Novotný, já vás tady u nás po čase zase vítám a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, dobrý večer, vážení a milí posluchači. Tak a já si rovnou jdeme k věci. Mě by zajímal jako odborníka váš názor na vůbec ty hrátky a ty šarádu s panem Prymulou a s tou schůzkou s Faltýnkem a ještě s někým. Mně to všechno připadá, jako že si pán Prymula naběhnul na pěkně připravené vidle. Jak to vidíte vy, pane Novotný? No tak mně to připadá samozřejmě také tak, protože je to velmi nepravděpodobné. Celá ta schůzka ještě na takovém tom místě Vyšehradském, kde takový schůzek už byla celá řada, veřejnost to možná nezaznamenala, ale v tom objektu, v té restauraci jsou schůzky toho takových lidí, kteří mají pocit, že se tam dohodnou něco mimořádného, docela časté. A takže pan Prymula asi, a to je také samozřejmě, že to bylo pro něho to lákadlo, je zván do takového toho VIP klubu, do VIP prostředí, tak asi to nebude nic divného. Dojel tedy do restaurace a tam na něho čekal pan Faltýnek a teď si můžeme dohadovat, co všechno bylo smyslem té schůzky. Samozřejmě ve hře dnes jsou veliké peníze a v okamžiku, kdy se pan plukovník Prymula tak trochu stal premiérem, protože se zdá, že v uplynulých dnech a týdnech začal určovat zcela politiku vlády a byl to člověk, který měl, dá se říct, větší moc a mediální přízeň než třeba sám premiér, tak v takovém okamžiku je důležité k němu vyslat nejrůznější posly a bavit se o různých zásadních věcech. Jak známo, naše vlády se o těch nejzásadnějších věcech rádi baví takto kuloárově a ty nejzásadnější věci pro ně, takové ty nejintimnější, jsou peníze. Takže můžeme se jenom dohadovat, co bylo smyslem této schůzky v době, kdy se nařizují nějaká opatření a na základě těch opatření se také nějak jedná a uvolňují se prostředky na nejrůznější druhy činností, tak to je jedna věc. Druhá věc je to, že to věděli lidé z Blesku, to, že fotografové z Blesku zdokumentovali výjití pana Prymuly z restaurace, nezdokumentovali samozřejmě celou tu trasu, byli tam cíleně, to bylo patrné, z toho všeho je patrné, že cíleně čekali na to, až vyjde ven, až budou moct zaznamenat v tu a tu hodinu se stalo to a to. A samozřejmě i to bezrouškové vycházení z té restaurace zaznamenali, nakolik to bylo spontánní od pana ministra, nebo nebylo, to je jiná věc, ale nicméně v každém případě jeli najisto. Teďka je otázka. Mně se to zdá nepravděpodobné, ale toho sledují 24 hodin denně, anebo to bylo na udání. Já bych řekl, že o tom věděli od někoho, kdo tu schůzku, oni věděl taky a jeli najisto přesně samozřejmě a přibližně stejným čase, o kterém předpokládali, že se ta schůzka ukončí. Já v tom vidím nějaké tajné služby. Možná, že vidím za roh, ale zajímal by mě váš názor. Tak hovory naše, také samozřejmě pana ministra Prymuly, jsou dnes velmi snadno dostupné tajným službám, protože je to bohužel jeden z hlavních nástrojů, kterým se získávají informace od občanů, nejenom tedy od nějakých podezřelých osob, ale prakticky už hromadně. To znamená, ta společnost je tímto způsobem velmi zotročována, velmi orwellovsky. A tajné služby samozřejmě v tomto jsou jaksi první na místě. Ne, že by nemohli monitorovat také nejrůznější amatéři, ale v každém případě podezřelými mohou být opravdu zejména tajné služby. A samozřejmě pak je vždycky se ptát cui bono, tedy komu to slouží, ptát se tedy, který z těch ministrů nebo
premiérů a tak dále, měl na tom zájem, aby pan Primula se dostal do té pasti. V každém případě to past nějakým způsobem byla, protože mohli se sejít přece v úřední nějaké budově, pokud by chtěli projednat seriózně nějaký normální postup, který se týká práce ve sněmovně, na vládě, pan Faltýnek konec konců pracuje jenom v té sněmovně, tak mohlo být třeba o to, aby hladce prošel prostě nějaký, mohl tí třeba vysvětlit to či ono opatření, aby potom prošlo právě v té poslanecké sněmovně, ale k tomu by mu stačily úřední prostory, že? To, že se museli sejít někde jinde, tak znamenalo, že šlo o něco jiného a ten někdo, kdo případně poslouchal hovory, tak si uvědomil, že to je něco, co by se dalo, skrz co by se dalo kompromitovat ministra. Jaký je ten vlastně, jestli ten vedlejší efekt je i ta rouška, to je další otázka. Já bych řekl, že ta rouška byla zástupný problém, protože pan Primula s panem Faltýnkem se dostali premiéra, protože já si troufnu tvrdit, že šlo asi o něj, tak ho dostali do neřešitelné situace. Protože ať by Babiš udělal cokoliv, ať by jak okamžitě ohlásil, že ho odvolá, když neabdikuje, on neabdikoval, on ho neodvolal, že jo, takže uvidíme, tak to je špatně, a ten demoblok se na něj vrhne jako vosy. A kdyby ho neodvolal a řekl by, že v podstatě tam to nebyla restaurace, ale byl to soukromý jako objekt, kde nebyla otevřená a tak dále, tak by si taky v podstatě vyslechlo té opozice obvinění. Pane Novotný, nestojí všechno tohleto na základech jedné jediné věci, a to už předešlého prohlášení demobloku, stanu, pirátů a všech těch mimo koaličních stran, aby udělali po příštích parlamentních volbách vše proti Babišovi? No tak samozřejmě, že jsme rok před parlamentními volbami a že vše bude teď směřovat tímto směrem, protože je to skutečně koalice proti Babišovi. Můžeme samozřejmě tady spekulovat, nakolik si to Babiš všechno zavinil sám svou vlastní nekomunikací, komunikací, ono konec konců to provází celou tu koronavirovou kauzu, provází neschopnost slušně komunikovat a netýká se to zdaleka Babiše, týká se to celé řady lidí, kteří nesou odpovědnost za to, jak vysvětlovat věci občanům a pochopitelně každá chyba nebo každý nahraný vlastně i faul se v tom boji jako samozřejmě použije, to je jasné. Je jasné, že to, co prostě se stalo, takže hraje do not demobloku, zejména. Ale nejde jenom o ten demoblok, ono jde o to, že vlastně kdokoliv se dnes bude vymezovat vůči ANU, protože Babiš se dostal do velmi nepříjemné situace, jelikož ta situace s tím koronavirem opravdu zvládnutá není a teď můžou být to být lidé, ať jsou tedy na straně takzvaných popíračů, byť já si myslím, že málo kdo je tady opravdu popírač toho, že by existoval nějaký koronavirus, myslím, že to je velmi nepřesné označení, ale těch lidí, kteří samozřejmě jsou proti těm drakonickým opatřením, tak lidé, kteří by ještě více utáhli šrouby, aby tedy opravdu všichni už zůstali téměř ve vězení domácím, tak všichni ti lidé ale vlastně jsou nějakým způsobem rozhození, nespokojení. A samozřejmě ta labilita, ta svým způsobem anarchie, která doprovází jaksi ta rozhodování vlády, ta nejasnost těch rozhodování, ta neschopnost vlastně koncepčně pracovat, tak to samozřejmě nahrává všem kritikům a každá takováhle kauza se hodí. Ano, a já jsem právě zaznamenal, že dneska se sešli představitelé TOP 09 ODS a KDU ČSL s tím, že dneska se sešli, takže já nevím ty výstupy pořádně z toho, že jako budou spolupracovat. Sice Kalousek říká, že pokud podepíšu tuto dohodu, nemluvím záměrně o koalici předvolební, protože tam by museli mít 15%, ale dohodu, takže následný den pan Kalousek z TOP 09 vystoupí, tak jsem zvědavý, jestli splní slovo, ale
Jak vy, pane Novotný, vidíte, že okamžitě se začala ta opozice, která se už třese na vládu, tak se začala už, řekl bych, houfovat. No tak teď je to logické, už jsem říkal, je rok do voleb, je nejvyšší čas, kampaň jaksi si vyžaduje nějaké soustředění v tom posledním půl roce a předtím prostě musí být nějaká dělostřelecká příprava, takže už to začalo, jsme vlastně ve volební kampani a ten... Ta parta, která se tady schází, kterou jste jmenoval, tak tam jsou dvě strany, které jsou na hranici volitelnosti, to znamená Lidovci a TOP 09, no a ODSka, která má zatím, jak si dejme tomu, vykazovaných nějakých, já nevím, přes 10%, samozřejmě bereme vždycky s velkou rezervou ty všelijaké průzkumy, které jsou často velmi cinklé a zaplacené a tak dále, ale nicméně prostě dejme tomu, že to je zhruba nějaká taková výše, tak když se tedy domluví dohromady, no tak možná by mohly být určitou šanci se stát nějakým hráčem. Zatím se jim to moc nedaří, ale řekl bych, že to je jejich jediná šance. On už taky pan předseda ODS, pan Petr Fiala, prohlásil, že jeho cílem je po příštích volbách premiérské křeslo. A na druhou stranu, ale, a to je moje další otázka, pane Novotný, na druhou stranu se tady profiluje spolupráce mezi Piráty a Stanem. A stánkaři teď jsou na koni, protože oni uspěli v krajských volbách a především v senátních volbách, i když senátní volby, no, lidi to odmítají. Ale pan předseda Pirátů už taky prohlásil, že v podstatě se už klepe na to premiérské křeslo. Moje otázka zní, jestli se tady domluvili dvě party a oba dva ty jejich šéfové by chtěli být premiéry a už se vidí, jak porazí Babiše a nějakou tu stranu koaliční. Není to v podstatě pro Babiše velmi dobrá situace, když se dva kohouti budou hádat na jednom smetišti? Myslím teďka. Tohle na druhou stranu je opravdu pro něho zajímavá pozice. Je otázka, jestli je schopen ještě tu hru uhrát. On vlastně tím odvoláním Primuly si vytvořil nějakou lepší, tedy novou nástupní pozici, tedy před tím novým rokem, protože pochopitelně Primula by ho zastínil, v podstatě ho začal likvidovat, tak jako Babišovo ANO likviduje svoje vlastní spojence ve vládě, tak to by se stalo skrze jednoho člověka tady. Tak samozřejmě Babiš na tomto, myslím, že měl velký zájem na tom, aby Primula dál nepokračoval. Pro mě teda bylo úděsné to, že člověk, kterého nikdo nevolil, tak najednou má moc větší než premiér. To mi přišlo úplně absurdní. No, mě taky. To, co se tady dělo, že nějaký plukovník tady najednou velí, hraje si trošku malinko na to, že má za svými zády celou nějakou chuntu a vytváří nějaké tady obrazce různé pro média. Nicméně samozřejmě teď to zase celé spadlo a to je zásluha někoho, kdo má zájem o tom, aby ta hra pravděpodobně pokračovala, i když si myslím, že Babiš teď mít na růžích usláno opravdu nebude, aby uhrál tuhletu hru, tak si myslím, že bude muset hodně slevit a bude muset udělat hodně kompromisů, protože proti němu bude teď jaksi namířeno příliš mnoho kvérů. To, co jste říkal o tom Stanu, tak Stan byl úspěšný především samozřejmě skrze třeba i ta témata celostátní v těch krajských volbách a dejme tomu i těch senátorských, ale právě spíše ti lidé kvůli nějaké regionální známosti se dostali do těch zastupitelstev krajských nebo i do toho senátu, ale nemyslím si, že budou tak silní potom v těch volbách velkých, v těch volbách parlamentních, myslím, že nemají moc přitažlivých témat celostátních a oproti tedy Pirátům, kteří vlastně jsou takovou zároveň, jsou připraveni na koalici s kýmkoliv z těchto
dalo by si říct, všelijakých libertariánů, poloanarchistů, ze všech těch partají, které jak si prosazují různé cizí agendy, jak si o to tedy od těch, kteří si hrají na ty konzervativce, od těch ODSáků až po ty stánkaře, ale ten stán, myslím, jako v tom má, myslím, tahá za krátký konec provazu. Takže když říká Fiala, že chce být tím premiérem, tak si myslím, že tam je ten problém té ODSky, že takto slabého člověka by asi do toho boje vysílat neměli, ale nicméně pravděpodobně jinou možnost nemají, neumějí přepřehat. A na druhé straně ti Piráti ovšem samozřejmě mají našlápnuto, to je třeba si upřímně říci. Je to strana, která vytěsnila takové ty různé ultralevé tendence a sama se jich chopila. Hmm. Takže, jak říkám, když všichni si stěžují na to, že komentují to tak, že prohráli komunisté v těch volbách, jak říkám, neprohráli, a jsem říkal, nevím tedy, jaké komunisty myslíte, jestli myslíte ty komunisty, kteří byli ve všech po listopadových vládách, ti bývalí komunisté, nebo jestli myslíte ty, kteří zůstali věrni svým myšlenkám v KSČM a vlastně svým způsobem zůstali poctivější než ti, kteří se překabátili, a nebo jestli teda myslíte takové ty různé antify a spol, nebudu to všechno specifikovat, které konec konců se prolínají, promítají do nejrůznějších takzvaných neziskových organizací, které upínají své zraky spíše právě těm Pirátům. Takže Piráti teď, byť je to takový zdánlivě neuchopitelný konglomerát, ale představují, dá se říct, ty takové ty nejméně podle mého, z mého pohledu, vábné proudy a dávají se do služeb něčeho, co zavání právě těmi nakonec nejodpornějšími nadnárodními praktikami, manipulací ze strany Evropské unie. Dali se i do služeb dokonce, přestože to zní nepravděpodobně, protože to byli původně ti anarchisté a Bartoš zvláště, co by stoupenec Antify, tak dnes jsou to velcí straníci NATO. A jsou to tady ti lidé, kteří představují takovou tu skrytou agendu cizích mocností, ale zároveň navenek dávají najevo takovéto, řekl bych, to nejzvrácenější, co dnes představuje to euroamerické libertariánství. Ano, to nejzvrácenější, správně se to pojmenoval. Pane Novotný, ono totiž, Babiš to bude mít velice těžké při těch příštích volbách, protože, a to je další moje otázka, jak vidíte působení a KSČM a sociální demokracie? Podle cinknutých sociální demokracie by se tam dostala, podle součtu krajských voleb zase už ne, stejně jako KSČM. Jak vidíte budoucnost v příštích parlamentních volbách těchto dvou tradičních a dlouholetých stran, když sociální demokracie přes 120 let a 100 let příští rok budou mít KSČM? Tak sociální demokracie tady nebyla, protože ten její vývoj byl přerušen, takže takový mýtus, že mají pořád jaksi jako nějakou kontinuitu, nemají, vznikly znovu po roce 89. Komunisté, kteří jsou tak trošku pokračovatelkou, tak trošku ne, bývalé KSČ, tak samozřejmě teda tu historii mají v tomto smyslu daleko, bych řekl, kontinuálnější. To ano, ale nebudou tam, pokud nebude docházet k falšování voleb. Falšování voleb se dá předpokládat, že by spíše šlo na ruku ČSSD. Nicméně ti komunisté prostě se sami odsoudili tím, že si nevzali taková ta skalní levicová témata, taková ta rozumná levicová témata poté, co už se vybouřili za ty roky předlistopadové, tak si nevzali za své.
A právě z toho vyplývá, proto o tom schválně mluvím, jak si to blouznění těch pirátů a jejich příznivců, kteří vlastně do značné míry převzali takové to nejradikálnější a nejskandálnější, co vlastně bylo vlastní těm ultralevicovým pozicím stranám, třeba ve 20. letech toho minulého století. Celá ta řada těch věcí se nakonec zaplať pánbůh nerealizovala, ale pořád se v průběhu dalšího času se ty tendence objevovaly. Já tomu říkám celkově ty jakýsi trockistický proud, tak tam jsou velmi doma. Ti komunisti vlastně zkonzervativněli a dnes paradoxně na té levici představují takový ten jakoby racionální proud, ale přesto vlastně moc se nejsou schopni moci na nějakou akci, chybí jim lidé, zcela evidentně, a ta politika je až příliš účelová, vlastně nadbíhají vždy tomu, kdo je u moci, byť se tváří jako opozice, takže ti mají zaděláno nejvíce na průšvih a jestli se chtějí pohnout, tak se prostě musí reformovat a velmi bych jim třeba doporučil, aby se už konečně zbavili i toho názvu, protože to je samozřejmě kámen, který je táhne stále k zemi, takže pokud tam dojde k nějakým změnám, tak mohou ještě sehrát nějakou roli, ale s tím, že se pokusí být stabilizačním, jedním ze stabilizačních faktorů na levici, pokud by se další rozumní lidé, třeba z té ČSSD a z dalších podobných stran nebo různých hnutí našli a chtěli by je posílit, tak by možná mohli vytvořit nějaké seskupení, které by nepropadlo. U té ČSSD stávající, pokud bude na tom tak, jak na tom je teď a pokud se i třeba nějakým trikem dostane do parlamentu, že třeba nám vypadnou opět jaksi nějaká počítadla v ústřední volební komisi, nebo něco takového se třeba stane, nebo se do toho zamíchá nějaký nový typ progresivního hlasování, korespondenčního a podobně, no tak se tam třeba i mohou dostat, ale budou tvořit opět jako takovou tu jednolitou masu, kterou dnes už vytváří ta utahaná ODS a zdiskreditovaná samozřejmě svojí minulostí, ta rádoby extravagantní topka, která nemá už vůbec co říct a už vůbec jako ty blátiví lidovci. Takže vlastně by se dostala ta ČSSD do téhleté party, ve které vlastně svým způsobem je, i když je součástí koalice, to znamená, jsou to pořád ty nadnárodní zájmy, je to ta starost o to, aby Evropská unie tady měla dobře ustáno, jako bez jakéhokoliv protestu a samozřejmě ta neochvějná politika NATO za všech okolností, i kdyby to mělo znamenat jaksi vyhubení lidí v této zemi. Takže v tom je ten problém, že ty komunisti, teď zase se vrátím k ním, nebo ty sociální demokrati by si měli všichni uvědomit, že jestli chtějí tady vytvořit nějakou rozumnou sílu a dostat se tam a vytvářet to rozumné napětí, které provází demokracii, nebo pokud demokracie existuje, co demokracie jest, tak byli by povinni v tomto smyslu něco sami se sebou udělat. V tom nechci samozřejmě, co já jim mám, co do toho mluvit, ale přece taková malá rada byla by prostě zbavit se konečně už toho označení, protože u těch komunistů to je opravdu problém pro ty lidi, kteří by i třeba nějaké rozumné názory volili, tak je to pořád velmi zatěžující, protože je s tím spojeno obrovské období a průšvy této země nebývalé, ale zároveň celá řada těch ideí, dejme tomu nových, které se budou bránit tomu velkokapitálu, tomu nadnárodnímu vládnutí, tomu globalizačnímu tendování, tak by samozřejmě mohli si vzít klidně na sebe, ale jak říkám, zároveň by to chtělo i nějakou personální obrodu. Chtělo by to nové lidi do čela, nové hlasatele a tak dále. Takže to je, myslím, teď problém celé té levice. A
té levici vlastně vysáli ty voliče z části ANO, ale teď už Piráti. Ano, to je ta tak. Nová situace a ty lidi si to vůbec neuvědomují, že s ano. každou tou generací dochází k posunům, to znamená s každým tím novým volebním obdobím je tady spousta nových voličů, mladých voličů, kteří jsou samozřejmě naprosto dezorientováni, musí být dezorientováni vzhledem tomu, jak se chová mainstream, jak se chovají média, takže tito lidé potom pochopitelně k něčemu alespoň trošku zajímavému, zvláštnímu, i když je to třeba jenom jako nepromyšlené, ale vypadá to nějakým způsobem pro ně atraktivně, to jsou samozřejmě ti Piráti, kteří alespoň na papíře a svým postojem, svou neformálností přinášejí jaksi nějaká témata, která se jim zdá, že jsou cool, že jsou skvělá, tak ti samozřejmě prostě budou ty věci rozhodovat. A to je něco, co by se měli jaksi zvláště postarší pánové, kteří jsou uvyklí uvažovat jenom v nějakých klišé, tak by se měli v té hlavě srovnat. Vy jste už tady říkal personální změny u těch politických stran, že by musely nastat. Já se obávám, že tady ty personální změny, že tam příliš velká snaha a šance není. Podívejme se třeba na obě strany, ty levicové, takzvané na levicové, protože nedá se říct, že by dneska KSČM a ČSSD byly levicové strany. Já je osobně nazývám, že jsou to klientelistické strany, protože oni se chovají v podstatě v rozporu se svými zásadami. Ale podívejte se, prohráli už několik tedy volby a ta vedení v obou těch stranách se tam drží jak klíště. Já si pamatuju, a jistě taky, že Paroubek v 2006 byly volby 100 na 100 pad. A Paroubek prohlásil, že když nesestaví vládu, že odstoupí z čela strany. Pak se tam objevili dva zrádci zaplacení, Melčák Pohanka, a Topolánek sestavil vládu. Sice nevydržela celý období, ale sestavil, ale Paroubek odstoupil. Pane Novotný, já jsem Paroubka nemusel, ale byl to poslední chlap v sociální demokracii. Od té doby tam byly hadry na podlahu a ne chlapy. Platí to i v současné době. Samozřejmě máme v tomhle úplně identický názor. Ale to samozřejmě se týká i těch ostatních stran. Já bych řekl, že to je téměř, než přišlo ANO, tak ty strany, které vlastně se dají dneska nazvat jako strany tradiční, které vznikly po listopadu 89, tak postupně natolik zestejnaly, že už začalo být téměř jedno, koho volíte. Jo? To dneska, jak se ukazuje, a to můžeme ještě potom rozvádět, je také téměř jedno, protože se vždycky ti správní lidé, na kterých je ze zahraničí zájem, dostanou na ta správná místa. Ale nicméně držme se tady té formy. Ti lidé, kteří jaksi tady předstupují před veřejnost s nějakými programy a akcenty, tak v podstatě je moc už dneska nerozlišíte odleva doprava, představují opravdu docela jednolitou partu. A to musím tedy říct jako skutečně, ať si hrajou na opozici, nebo si hrají na koalici, tak to takhle bych řekl, že je. Do toho přijde nějaké ANO, které, jo, takže byste říkal, klientelismus, ten je vlastní úplně všem, kteří byli kdy u moci, tedy mohli vládnout a měli možnost rozhodovat a byli to vesměs stejně všechno vlády výběrových řízení, já jim říkám. To znamená vlády, které byly atraktivní tím, že mohou někomu přihrát nějaký a na tom kšeftu se nějak podělit a někoho tím obveslit a ten je zase zasponzoroval a je to takhle pořád dokola. No a ti lidé samozřejmě, protože se to samozřejmě na ně ví, jsou zkompromitováni a tak dále, ty strany jsou zkompromitovány, tak pochopitelně představují to ty správné instrumenty pro to, aby tady všechny ty struktury, zejména Evropské unie, se mohly roztáhnout jaksi do nekonečna, roztahovat do nekonečna, jako pořád dál prorůstat jako do toho našeho podhoubí. No a proti tomu tady vzniká nějaké ANO, které je do určité míry, dá se říct, účelovým seskupením. Je to strana, která
je opravdu stranou jednoho muže, kde ti lidé vycítili, že je dobře jak si postavit proti tomu, co doposud bylo něco nového, nějaký nový subjekt. A už jenom z toho principu, že je dobré to podpořit a samozřejmě s tím šikovným marketingem s vloženými prostředky se dá říct to úsilí okotilo. A ta strana prostě tady dnes představuje jakoby hlavní opozici těm stranám, které vznikly po listopadu 89. No ale je to dost málo, protože tím, jak se zároveň rozkročili, jako by chtěli obejmout všechna ta témata, všechna je vlastně zahrnout do toho svého programu pravo-levo, víc jako bych řekl, že to je to levo, ale jako je to takové dohromady, tak si vlastně vzali na sebe jaksi neřešitelný úkol. A to je dnes problém ANO, které jakože tedy stojí proti tomu, co se dělo doposud v té zemi, ale zároveň samozřejmě potřebuje ty lidi, kteří v tom všem působili doposud. Nebo do té doby, než se ANO dostalo na výsluní a než se stalo tou hybnou vládní silou. No a jsme dnes v situaci, kdy zase tohle to, jak si mají pocit lidé, část lidí, že je třeba torpédovat na druhou stranu, ale si uvědomují, že ještě větší nebezpečí je, že se zase ty tradiční strany, ve které se tady také účelová se skupení, která se vytvořila proto, aby se zatvářila, že jsou něco jiného než ty tradiční strany a přitom tomu tak úplně není, jako je třeba TOP 09 nebo STAN, tak vlastně, aby se zase proti tomuhle protestoval, vlastně se tady neustále, dá se říct, těch různých periodách po listopadových vymezujeme vůči tomu, co bylo doposud a hledá se neustále nějaký nový subjekt, nějaká nová ekipáž personální, která by byla schopná jak si to nějak celé předělat. Lidé jsou intuitivně často nespokojeni, byť si často pochvalují, jak se máme báječně, jak se máme skvěle a nejlépe za celou svoji existenci, což jako lze na mnoha a mnoha číslech dokázat pravý opak, ale nicméně jedou v té retorice, ale často instinktivně cítí, že to je pořád nějak špatně. Tak se znovu vznikají nové subjekty a nové subjekty, které se pokouší, jak si říct, ano, to, co bylo doposud, to je špatně. A teď my to uděláme, ale pořád je to prorosté vlastně tou minulostí tak hluboce, že se s tím téměř nedá hnout. A to dnes představuje to ANO vlastně takový ten neuchopitelný celek, úspěšný, samozřejmě ale obtížně říkám s uchopitelný a s nejasnými konturami. A zase znovu se tady samozřejmě objevila ta snaha vytvořit něco nového, jako je třeba SPD, takže to je teď tady ta snaha znovu přijít jaksi s nějakou nosnou myšlenkou vlastenectví, třeba víc toho vlastenectví. Vlastenectví si okamžitě samozřejmě všichni potom navlíkají podle potřeby jaksi na své volební programy, i takový ti internacionalisté zavilí, nebo lidé, kteří tvrdí, že si neumíme sami vládnout, tak najednou jsou tak trošku napůl, aspoň malinko, aspoň hubou vlastenci. Ano, ano, přesně tak, aspoň hubou. Všude možně. No ale ten celý problém je pořád v tom, že jako je to celé nedospělé, je to celé nevybavené, personálně nevybavené. A teď se v tom takhle matláme, že jo? To je prostě takže ta snaha teď, říkám, je vlastně tady ten radikalismus vlastně přešel jako k těm pirátům, kteří se pokouší teď zaujmout tím, že jsou opravdu teda echt alejní, jako, tak to dávají najevo všim od zevnějšku až jako po extravagantní návrhy, ale vždycky z toho vykoukne, že do značné míry je tam zase ta agenda, kterou v nějaké podobě i ty ostatní strany už tady prosazovaly a která rozhodně nepatří do toho, co bychom si asi většina z nás přála, vždycky je to nějakým způsobem skryté. No, tak to je ta, řekl bych, velmi stručně a velmi asi nepřesně, ale je to takový popis té současné politické scény, ve které se teď musí jaksi rozebrat pan premiér a nebude to mít opravdu jednoduché. Navíc, co říkáte na to, jak se objevila s velkou pompou Trikolora pana Václava Klause mladšího a teď v podstatě začíná, řekl bych, hynout na úbytě. Navíc, když
pan Václav Klaus prohlásil, a to veřejně, že pokud se příští rok o volbách nedostane Trikolora do parlamentu, tak on odchází z politiky do soukromého sektoru. Pro mě to bylo sdělení, poselství, že lidi, jestli nás tam nedostanete, tak já se na vás vykašlu a už mám něco vyjednaného v soukromém sektoru, protože něco dělat musí. A tím pádem bych řekl, že ještě pohřbil tu Trikoloru. Jak to vidíte vy, pane Novotný? No, je to samozřejmě známka nejenom arogance, ale určitého nesebevědomí, protože sebevědomý politik ví, určitě má vizi, že jednou vyhraje a chce vyhrát a jde si pořád za svým. Když to takhle snadno zdá, ale předem, dokonce když stáhne kalhoty, když bruty ještě daleko, tak to je velmi špatně. V případě toho Václava Klause člověk by si i doufal, že tam budou právě takové ty konzervativní myšlenky, které mi třeba jsou blízké. Ale pak není možné prostě jenom se snažit vlastně svým způsobem zachovat status quo, není možné nekritizovat to, co se tady odehrálo doposud po roce 89, není možné jaksi neustále pochvalovat, jak ta česká transformace byla úžasná a nejlepší na světě, když to prostě je naprostá lež, že to prostě je nesmysl. A je nutné korigovat. Můžeme si vážit Václava Klause staršího dnes za určité postoje, ale i ten syn musí třeba říct jako dobře, ale některé věci nebyly dobře. Jako, a musí třeba, jestli chce být v té politice, na to je třeba mít ale velkou odvahu. Je třeba si to i s tím otcem vyříkat, že jsou věci, které nebyly v pořádku a na to se zaměřit a tím začít korigovat ty nejhrubší chyby, které se udělaly v těch 90. letech, na kterých stojí současnost. To je ten velký problém, proto, jak říká jeden můj kolega, no udělali z toho účetní stranu. No ano, jestliže politická strana se zase spolehne jenom na ten jednoduchý model, kterému už dneska ani nikdo nerozumí, ani nechce rozumět, že se tam či onde posune nějaká daň, že to či ono se změní k lepšímu pro toho, jo, jakože podnikatele budou o něco málo míně a budeme se bavit o daní třeba z přidané hodnoty teď dlouze. Na to opravdu teď není vůbec prostor a čas. Tady se očekává daleko zásadnější postoj a vůči celému tomu, co vůči všem těm důsledkům, které vyplynuly z toho, co se dělo v těch letech 90. To je teď velmi nutné. Takže v tom je ten problém, promarnil trošku Václav Klaus mladší, promarnil tu šanci velkou, která, kdy ti lidé, jak se ho chtěli podržet, s velkou sympatií, že odchází právě z té ODS, která už se nemohla vůbec ani pohnout v těch svých mantinelech on se vůči ní samozřejmě vymezoval a musel vymezit, ale samozřejmě by se musel vymezit daleko hlouběji a to se nestalo. Takže ta témata, která byla nastolena, jsou sice sympatická, ale nestačí. Nestačí to, u celé řady i jiných stran to nestačí. I SPD. Všechny tyhle strany musí mít daleko propracovanější sociální program. To je velmi důležité. Je velmi důležité si srovnat opravdu, jak to celé, vlastně celý ten mechanismus toho státu funguje položku po položce a pak teprve mohu vytvořit nějaká hesla. Já vždycky každému radím, aby si zašel na takovou tu terasu pod Emauzy nebo u Emaus, kde vidíte dva resorty, to znamená podívá se na ta dvě ministerstva, ministerstvo práce a sociálních věcí a ministerstvo zdravotnictví a tam ať chvilku medituje a přemýšlí nad tím, že tam je tam jsou ty 3/4 státního rozpočtu a těm musí rozumět, tam jsou ty mandatorní výdaje. A až to pochopí a až to bude mět rozklíčovat a je to dost složité docela, tak potom může pokračovat dál a nedá se to všechno zachraňovat jenom nějakými výkřiky, které jsou samozřejmě naprosto logické a správné, že jo, to znamená protiřízené migraci, jasné, to máme všichni jasný, upevnit patriotismus, národní stát, to je jasné, jak si posílit vlastenství, všechno je to, jako to, ale aby ty věci měly obsah,
tak se musí začít rozebírat, proč je to tak a tak, proč máme takové a takové výdaje a kde máme ty příjmy a co to znamená to obrovské zadlužení státu, co se děje na pozadí koronaviru, za šílenosti, jako co to znamená, že prodáváme už definitivně republiku na stojato a tak dál a tak dál. To jsou věci prostě, které je třeba rozklíčovat, popsat a přesně a ne teda takovým tím ptidep těch ekonomů, kteří v podstatě tak trochu věštějí z křišťálové koule. Jsou to často lidé, kteří samozřejmě nepracují žádnou exaktní metodou, tak kteří vlastně jenom se drží pokynů svých zaměstnavatelů a kteří vlastně se tady snaží vytvořit dojem, že vědí, co bylo, je a bude. A když jsou trošku konkrétnější, tak se skoro vždycky seknou. Takže tohle to nestačí, jako takže chceli se tady vytvořit nějaká důsledná opozice ne vůči vládě, vůči tomu, co bylo. Jestli se tady chce udělat nějaká inventura, jestli se tady chce opravdu jaksi zjistit, co bylo dobře, co bylo špatně a teď s určitou jemností začít ty věci řešit, tak je tomu třeba opravdu hlubokého poznání a pak taky hodně odvahy, protože pochopitelně, že obchodní zájmy jsou tady obrovské. Jako to vidíme, že to úplně kape z takových těch schůzek typu Vyšehrad Primula tady s panem Faltínkem, tak to jsou věci, ke kterým je nutno i určité personální vybavení, určité schopnosti a není možné jenom neustále vlastně jenom přeskupovat figury, vyplňovat vždycky ten prostor těch politických stran nebo ty kandidátky jenom lidmi, kteří se tak nějak namanou a u kterých je jistota, že budou přesně plnit jenom ty pokyny, je potřeba, aby tam také byli lidi, kteří opravdu někoho zaujmou, protože mají čím. Víte, teď jste mi připomněl jednu věc. Ona, ta schůzka, se taky mohla jednat tím, že v prosinci končí mandát šéfovi naší největší zdravotní pojišťovny VZP a tam se skutečně jedná o stovky miliard. A docela možné, že právě ta schůzka Primula Faltýnek se mohla týkat těchto miliard korun. Protože, co si budeme povídat, zadrápnout se tam jakýmkoliv způsobem, jeden i druhý to umí, by bylo možná příjemné. Tak jak to vidíte vy, pane Novotný, tady z tohoto hlediska? Já nevím, minulý ministr zdravotnictví měl jedinou kvalifikaci pro tu pozici, že byl ve správní radě VZP. Ano, ano. Tak se vlastně dostal na tu pozici toho ministra zdravotnictví. Nemyslím, že to teda stačí, opravdu. A bylo by dobré třeba i mít patřičné vzdělání a tak dále. Ale nicméně dobře, stalo se. Takže ten zájem samozřejmě o tu VZP ze všech možných stran je stejný téměř, trošku to přeženu, jako o ČES. Vždy strany ve sklepeních bojují daleko více než o ty koalice, daleko více bojují o to, kdo bude sedět té či oné dozorčí radě a vždycky na prvním místě samozřejmě ČES. A VZP patří teda do toho balíčku těch největších zájmů stranických, jak tedy co kontrolovat. No, jako, jestli je to ten hlavní důvod, já nevím. To si myslím, že by se asi vyjednávalo, k tomu je třeba hodně, myslím, lidí, kteří se na to musí nějakým způsobem shodnout, tam je těch zájmů více. Nevím, jestli to byl ten hlavní důvod. Já se snažím uvažovat pragmaticky a myslím si, že to podstatné je, že tady je teď na spadnutí několik skvělých biznisů. A to sice zejména testování. Ano. Tam se pohybuje nějakých 10 miliard a kde je najdete, že? A najednou se budou rychle povinně uvolňovat ze státního rozpočtu a čím se vykreslí ta situace šílenější a zároveň jak si bude získána větší podpora veřejnosti skrzová média, skrze silné výroky, tak tím to bude atraktivnější, tak troufl bych si tvrdit, že
právě prostředky, které teď budou uvolňovány a bude do toho mluvit samozřejmě hlavně ministerstvo zdravotnictví, mohou být tím důležitým důvodem k takovýmto schůzkám. Ano, je to možné. Protože jedna strana jsou, teda za prvé jsou to ty testy a za druhé potom na to navazuje ta případná vakcinace, což je ještě lepší kšeft. Takže si dovedu představit, že toto je smyslem podobných schůzek a bylo by dobré, aby i občané si uvědomili, že i tímto prizmatem se musí dívat na to, co jim předkládají média, kde vystupují politici, že i tímto způsobem by měli některá až třeba možná přemrštěná opatření anebo vlastně opatření, která třeba nedávají často i smysl, logiku, tak to by měla být nazírána. Měli by se všichni uvědomit, že tady jde o veliké peníze. I jaksi šeliací parazitologové a podobně, kteří tady dnes vytváří nějaké šílené scénáře, tak čekají na to, že se také dostanou k nějakým penězům, které se uvolňují na vyvíjení vakcíny například, která je otázka, kdy bude vyvinuta, jestli to vůbec má smysl, jaká bude vyvinuta a jestli to je jenom na nějaký krátký čas, ale dobře, nechme v tomto smyslu hovořit odborníky, ale pro boha, uvědomme si hlavně jednu věc, když jde o tyhle ty prachy, že to je, že tady potřebujeme to komplexní uvažování. Nenechme se zahnat do kouta, že to mají rozhodovat nějací epidemiologové, že to mají rozhodovat nějací hygienici. Mimochodem víte, že v té medicíně je to vždycky tak, že tak když se někomu moc nedaří v některých špičkových oborech, tak spíš dělá tu hygienu. Nebo, jo, a ty tady neustále hovoříme, jako, ale to je epidemiolog, považte. No tak já docela rád poslouchám ty doktory, kteří mají praktickou zkušenost a mají velké výsledky v léčení lidí. Myslím, že to jsou dost důležití lidé, kteří by do toho měli mluvit. Ale vrátím se zpátky, od čeho jsem začal. Komplexita, to je přece to, co je dáno do rukou těch politiků. A ti politici musí vyhodnotit všechna pro a proti. To znamená nejenom to, že epidemiolog jim něco říká, prostě co je tady nebezpečné, že tady nějaký covid a tak dále, je třeba se tak a tak chovat. Zároveň musí vědět, že mu občané, které má na starosti, správa jeho věcí, jejich věcí mu byla svěřena, takže je nesmí nechat uhynout. Že se může dostat do takové turbulence, ta země ekonomické, že proti tomu ani nějaké epidemie, které zatím nás tak úplně nepřesvědčí, že jsou tak šílené, jako třeba morová rána, tak že jsou proti tomu potom třeba nic. Takže ta komplexní úvaha, ta znalost společnosti, ta znalost jako jakýsi společenský přehled o tom, co se opravdu děje, k tomu samozřejmě jsou vždycky potřeba ty odborní poradci, to je bez diskuze. Myslím, že ti tam schází často, mě tam vadí, že tam je často velmi málo poradců z různých oborů, kteří něčemu rozumí, ale je to stejně nakonec na tom politikovi. Nenechme si namluvit, že to rozhodne nějaký odborník, který by samozřejmě nejraději zalígroval všechno, třeba ten epidemiolog, jako jasně, to je nejistější. To se ale vracíme tam, kde už jsme byli. Když chcete, aby vás neinfiltroval třeba zločin, no tak úplně uzavřete hermeticky zemi a nikomu nedovolíte vyjíždět tam ani zpátky. Jo, to samozřejmě dělají samozřejmě diktátorské režimy. Tak dávejme na tohleto pozor při všem nebezpečí, při všech úvahách o tom, co to všechno znamená, epidemie a tak dále. Dívejme se poctivě na to, co se nám předkládá, co to je vlastně za čísla, že jsme vlastně se dodnes jsme se nedozvěděli, z čeho se počítá to takzvané reprodukční číslo, kterým se tady vždycky straší, nedozvěděli jsme se podstatné hodnoty, ale víme třeba, že za loňský rok ve stejném období zemřelo méně lidí. Ano, méně. Víme věci, na které stačí selský rozum, tak se můžeme ptát. Můžeme se ptát, co se teda ve skutečnosti děje. Přesně to, já jsem tady už říkal v rádiu, že nám říkají ta čísla, která nehrajou jaksi. A to je přesně to, proč se tomu nevěří. Ale pane Novotný, ještě tady jsme neprobrali další témata. Teď máme 10 minut do přestávky.
Já bych chtěl rád slyšel váš názor na to, dneska poslanecká sněmovna odsouhlasila příchod zatím 28 vojenských lékařů z NATO, jsou to Američani, kteří sloužili v západní Evropě, s tím, že jich sem postupně přijde až 300. Já osobně, jinak prosím vás, proti tomuto vstupu cizích vojsk na naše území oficiálnímu, tak bylo jenom celé SPD, tedy ti, co jim zbyli, a část, bylo řečeno, část KSČM, jmenovitě to ještě nevím, to bych si musel přečíst potom, až bude zápis. Jak vy se díváte na to, že sem půjdou američtí vojenští lékaři nám pomáhat s tím covidem, když té Americe doma u nich ve Spojených státech to mají daleko na horším, daleko horší a daleko, daleko rozjetější. Neměli by spíš teda z té západní Evropy jít pomáhat do těch Spojených států a ne sem k nám? Jak to vidíte, pane Novotný? Ale vidíte, co se přece všechno tím covidem pokryje. Jaká je to licoměrnost všechno. Tak celou dobu se tady Američané snaží vybudovat nějakou základnu. Dobře, ustoupili od nějaké britské základy. Pak tady nabízí Vondra z ODS, že by si tady mohli vzít naše letiště v Bošnově, aby to měli všude blízko, když by tady se rozhodli cokoliv bombardovat kolem dokola. Takže je to vlastně rád, jako nakonec oni, on tak přeplňuje, on se tak strašně snaží přeplňovat ty své závazky, že a i oni to nakonec ještě neschválili a zatím odmítli. No a náhle prostě tady budeme mít nějakých 300 vojenských lékařů. Samozřejmě, že to není logické, Američani mají svých starostí a problémů dost, rozjím tam občanská válka, ať už dopadnou volby jakkoliv, ta země jak si má teď obrovský potíže samozřejmě i s tím samotným proklamovaným covidem a teď sem přijedu ausgerechnet vojenští lékaři, tak přece v tom okamžiku si zase sem nasazujeme lidi, kteří budou pracovat zpravodajsky, to ani jinak nejde. Ti vojáci jsou od toho, budou hájit svoje zájmy, přijedou sem proto, aby se porozlídli po té zemi teď tentokrát v jednom rezortu. No a když si tak vzpomeneme na to, jak to celé bylo, když tady pan Primula reprezentuje zcela zájmy farmaceutických nadnárodních firem, ostentativně ve střetu zájmu naprosto šíleném. A všichni vlastně nakonec tady tak trošku vykoukne ta AstraZeneca, která je vlastně tím hlavním zákazníkem pro tu případnou vakcinaci země. Tak když sem přijedou ti tady stateční bojovníci, kteří by se měli opravdu podívat na problémy ve vlastní země, protože si myslím, že v zemi, kde už je 40 milionů lidí bez práce, tak má úplně jako jiné starosti a tam právě budou mít zdravotních problémů až nad hlavu. No tak samozřejmě to zase další snaha, další rozpínavost získat zase další nějakou kvótu a to naše zdravotnictví, musím říct, že je obdivováno, jak si doposud přes to, jaké rány utrpělo, zejména za krátkého panování třeba paní Zuzany Rojtové, tak to zdravotnictví je pořád považováno za jedno z nejlepších. A když sem Američané jezdí na různé státy, tak jsou úplně zaskočeni, jak širokou péči stále ještě naše zdravotnictví poskytuje. No a teď v tomto okamžiku, který nám přijíždí někdo sem do středu Evropy radit, kdo by si měl jaksi už vyřešit sám své vlastní problémy se zdravotnictvím, protože to nekonečný příběh diskuze mezi demokraty a republikány, který se tam odvíjí na toto téma a je to stále nedořešeno a spíše se ta situace zhoršuje a zhoršuje, co se týče zdravotní péče ve Spojených státech. Takže 300 lékařů, vojenských lékařů, samozřejmě že znamená prostě mít tady zase další lidi, kteří prostě si tu zemi ještě lépe prozkoumají, prohlídnou a podívají se, co by tady bylo prostě jaksi pro něk snědku, na čem by se dalo udělat v podstatě nakonec teda kšeft, že? Já se právě zarážím na jedné věci. Mě zaráží na celé tom případě jedna věc a to,
Proč, z jakého důvodu? Já jsem nikdy, a to je moje otázka na vás, pane Novotný, já jsem se totiž nikdy nedočetl, proč sem musí ti Američané přijet, když my máme spoustu českých lékařů v zahraničí, kteří tady vystudovali a mohli by být požádáni, aby sem přišli pomoci. I když já nevím, tedy, že by ty nemocnice byly přeplněné, to já taky o tom mám pochybnosti. Takže jsem se nedozvěděl důvod. Vy jste se ho někde dočetl, pane Novotný, nebo dozvěděl, proč? Nedozvěděl jsem se, ale je mi jasné, že když ministr obrany tady nakupuje, a je to hlavně jeho iniciativa, vrtulníky, které nepotřebujeme, které představují v podstatě takovéto zrezavělé zbrojní zboží ze Spojených států, abychom tak vylepšovali zahraniční obchodní deficit, snižovali Spojených států, tak se vůbec nedivím tomu, že ještě bych chtěl přihodit prostě nějaký další kšeft. Samozřejmě ty lékaře tady budeme platit. Je to neustálý obchod vlastně s tím, co ještě může někdo z toho zahraničí nabídnout, protože ten, jak říkám, zahraniční obchodní deficit je veliký a každý takový kšeft vlastně jakoby vylepšuje některým osobám, které to zařizují, pozici ve Spojených státech. Buď se nakupuje jaksi to, co už je dávno vyběhlé a to, co by se ještě dalo udat na nějakých trzích, nebo se jaksi zajišťují energetické nějaké zdroje ze Spojených států, které jsou předražené, že je nesmyslné a nikdo je nepotřebuje, nebo se samozřejmě umísťují vojska na různá území, teď je ve hře samozřejmě to Polsko, že jo, třeba velmi, a samozřejmě tam s tím, že poslušně se zavazují Poláci, že budou všechno platit, to znamená, že už to není ani ten obchod, že by Američani si za to platili, ale ta domovská země to, ty náklady hradí, to znamená, že je to takový ten vazalský přístup, kdy vlastně ta cizí vojska si ještě musíte nakrmit, aby teda na druhou stranu mohly být dál vydržovány, ono je to docela drahý si držet ty mise po celém světě. Jo, takže ta věc do toho také vstupuje. No tak samozřejmě v takovém okamžiku, kdy ministr obrany nám tady diktuje, co máme dělat ve zdravotnictví a pak se všichni ohánějí nějakou odborností, tak to přece musí každého začít tát za uši. Jo, to přece není možné, takže z mnoha ohledů je to bezpečnostní riziko veliké a zároveň je to opět další potvrzování našeho vazalského vztahu vůči protektorovi. Tak a teď se zeptám na závěr. Pane Novotný, tady to je projev vazalství jednoznačně, ale jsme vazali Spojených států, anebo jsme vazali Evropské unie, anebo jsme vazali každýho, kdo na nás zadupe? To je dobrá otázka, samozřejmě to poslední je pravda, to už jsme na to zvyklí, každý, kdo zadupe, tak samozřejmě jaksi a nabídne ještě něco, jako aspoň nějaký malý, drobný obnos, nejlépe 30 stříbrných třeba, tak samozřejmě ti lidé pro to leda, co se hned udělají, to je jedna věc, to tedy obecně platí určitě. Evropská unie, samozřejmě to je struktura, kterou musíme tady živit, je to jakási tasemnice, kterou musíme vyživovat, zejména tady ty nové země, které byly naprosto zbaveny jakékoliv obrany, tedy doslova vlastně i té armády a všech možných postupně jsou vlastně vysávány nebo jsou tady rušeny teda různé instituce, které by mohly sloužit na obranu národních zájmů, že jo, a pak můžou být tyto země klidně vysávány. No a třetí věc je Spojené státy. No Spojené státy, to je ale komplikovaná hodně věc, protože Spojené státy se staly tím superdominátorem na tom světovém politickém kolbišti, ale zároveň to nejsou tak úplně všechno jenom Spojené státy. Je to tedy ten pověstný deep state, který slouží té úzké bankerské vrstvě, která teď díky covidu bude nesmírně se opět bohatnout, nebo respektive bude vydělávat na tom
na tom průšvihu skupovat menší podniky a bude se snažit koncentrovat moc. A tady je otázka, nakolik prostě v jejich rukách a v rukách jaké party vlastně vůbec jsou, je ten samotný deep state, jak se tomu říká, který prostě obsahuje třeba tajné služby a administrativu do určité míry toho státu dovnitř i vně. A to je, myslím, to, o co tu teď jde. Takže ono jde o to, je ještě otázka, jaké Spojené státy, proto také všichni s napětím očekáváme volby 3. listopadu, kdo tedy dosedne na ten americký stolec, protože se zdá, že i do určité míry ta kontrola toho deep stateu, takzvaného, o tu tady teď jde. Tak kdo to vlastně tedy přesně je, není Pane často Novotný, jasné. Já bych, jestli teď dovolíte, třeba, ano? Máme 20. hodinu a tohle je velice zajímavé téma, tak my bychom si teď dali 4 hodinku přestávku a ve 8:45 bychom se zmínili, byl bych rád, kdybyste se zmínil právě o tom, v krátkosti o tom, co nás čeká, a protože volba prezidenta Spojených států ovlivní celý svět, tak krátce, jestli bychom se o tom mohli zmínit až po přestávce. Dobře, dobrá. Takže já zatím děkuju a ve 4:09 se budu, zůstaňte připojený, a ve 4:09 se budu těšit zase na slyšenou. Na slyšenou. Je po přestávce a já volám pana Stanislava Novotného, slyšíme se? Ano, ano, jsem napřímo. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Pane Novotný, vrátím se, než dáme prostor posluchačům a otázkám, k těm prezidentským volbám ve Spojených státech. Já jsem dneska četl zajímavou informaci. Zatímco všechny politologové a ty agentury veřejného mínění, co zkoumají, tak preferují Bidena, tak sázkaři ve Spojených státech z 95% věří Trumpovi. Můžete to vysvětlit? Já si myslím, že ta atmosféra už je tam teď taková, alespoň tedy z různých zdrojů, které nejsou tak mainstreamové, se to člověk dozvídá, že ti lidé cítí, že opravdu to, co předkládá ta demokratická strana, tedy tu alternativu v podobě Bidena, že to je tak neudržitelné, že nakonec to vyjadřují i účastí na mítincích, na ty mítinky Bidenovi téměř nikdo nechodí, nebo je to velmi na málo lidí. A jestli jste pozoroval některé ty proslovy Trumpa v poslední době, zvláště poté, co se tak zvetil z toho onemocnění koronavirem, kde se ukázalo, že to prakticky nebylo žádné závažné onemocnění pro něho i v jeho věku, tak předvedl fascinující komunikaci s občany. Ten jeho projev v Georgii třeba byl mimořádný, tak myslím, že z té energie, protože Američané na to dost sázejí. Oni nemají rádi to, že ten člověk je prakticky k nepoužití fyzicky, psychicky, není v kondici, oni to dosledují, myslím, že ještě více než v jiných zemích, tak se zdá, že z toho asi z té nálady, skutečně nálady v tom obyvatelstvu usuzují právě ti sázkaři, že to bude právě on, kdo bude tím opětovným překvapením, přestože mainstream si to nepřeje, protože prakticky za ním jak si tradičně stojí toliko Fox News a všichni ostatní se nějakým způsobem, myslím z toho mainstreamu, všichni ostatní hlavně televizní stanice a i velká tištěná média se vůči němu vymezují. Právě on slavil teď úspěch, protože jeho kandidátka uspěla na funkci předsedy nejvyššího soudu. To... No samozřejmě, no tak to je velký sukces, protože, a to je zase mínus pro tu Ameriku, v Americe do značné míry ovládli situaci soudci. To je něco, co velmi dehonestuje demokracii, že
ten jiný pilíř vlastně té státní moci se stal tím dominantním. Oni přece měli hlídat úplně něco jiného, ale jsou tak mimořádně významní, že zejména na nejvyšším soudu a na různých úrovních v podstatě se od nich vlastně očekává vždy to klíčové rozhodnutí a v politice jako známe to zpochybňování vždycky voleb. Takže každý takový drobný personální posun se v tom poměrně komplikovaném systému politické moci, politickém systému Spojených států se sleduje s velkým napětím a to, že si prosadil svou, znamená, že má poměrně silnou oporu, získá silnou oporu právě i mezi těmi lidmi, kteří dřív tvořili tu část toho deep stateu, která mu byla nepříznivá. Z toho je patrné, že ta jeho zákulisní politika je silnější a lepší než to, co kritici kritizují na jeho veřejných proslovech. Zdá se, že nějakým způsobem tam přece jenom roste ta skupina, sílí ta skupina, která přebírá faktickou moc, protože jedna věc jsou teátry mediální a druhá věc je skutečně, kdo je schopen potom se prosadit v tom bludišti, zejména washingtonské politiky, tak ten potom má navrhnout. Tak jdeme, děkuji za vysvětlení a teda poslední otázka velmi krátká. Já se osobně domnívám, i když vím, že tam mají archaický způsob voleb těmi voliteli, tak já se domnívám, že se bude historie opakovat před 4 lety, kdy taky všichni tvrdili, že vyhraje Hillary Clintonová, nakonec vyhrál Trump, tak já se zeptám vás, jak si myslíte, že to dopadne? Tak já si myslím, že zdá se mi tedy, že má ten Trump nakročeno opravdu opět do Bílého domu, spíše než Biden, tak mi to tedy vychází, ale nicméně my můžeme být překvapeni právě těmi všemi machinacemi kolem voleb. Je jasné, že dnes volby moc nezobrazují skutečné přání občanstva, tak se můžeme dočkat všelijakých podvodů. Ale už jsem to předtím zmínil, jenom krátce, to, co se týká třeba té naší politiky, kde přece jenom, na kterou jsou soustředěni naši občané a daleko lépe vidí, co se ve skutečnosti děje, tak si tady, myslím, daleko víc uvědomují ti lidé, že, nebo alespoň, myslím, že tady, doufám, že roste ta skupina, že ať volí, jak volí, tak nakonec vždycky z toho vyjdou jaksi nějací lidé, kteří se dostanou na ty pozice, aniž by třeba volbami prošly, to byl třeba příklad Primuly, nebo jsou v Aspenském institutu, tak se najednou ocitnou jaksi na nějakém významném ministerském postu, přestože proto nemají žádné předpoklady, tak to je něco, co samozřejmě zasahuje i ty Spojené státy, ale samozřejmě ve Spojených státech je to přece jenom jako nějaká hrubá větší prostě politika, takže tam jako je otázka, jak se vlastně budou chovat nakonec všechny ty instituce, které budou počítat a lidé, kteří budou nějakým způsobem, ať už veřejným či neveřejným, mluvit do voleb. Konec konců víme, že třeba Soros vyrábí ty počítací mašiny, což je taky pikantní. To je spousta takových pikantérií doprovází americké volby, ale vidíme, že skutečně volby, jakoby ty tradiční, tak jak jsou postaveny, konstituovány našimi konstitucemi, tedy ústavami, takže přestávají dávat ten skutečný obrázek, nebo respektive vyjadřovat vůli lidí, zvláště tedy, co se týká konkrétních person. Jakoby tam ještě mohly být ty partaje, ale stejně si nakonec najde cestu ten člověk, který potom bude, nebo se najde cesta pro toho člověka, který bude potom přijímat nějaká rozhodnutí. O to bude tedy zajímavější ten výsledek. Já si myslím, že Trump má v tomto smyslu nakročeno, ale říkám, dokonce si myslím, že by se museli snad i falšovat ty volby, aby se stal tím prezidentem Biden, ale uvidíme. V každém případě, jak samozřejmě kritici, myslím správně,
správně hlásí, každá ta volba je svým způsobem výzvou k občanské válce. Ty lidé jsou nespokojeni se systémem. Nejsou spokojeni s tím, jak to celé funguje. Ať už to bude provokovat jedna či druhá strana, a ať už je nám kdokoliv sympatický z těch kandidátů. Vůbec to, jak vlastně se zužuje ta možnost toho výběru v zemi tak lidnaté, v zemi bohaté na velmi jaksi způsobilé lidi, kteří by ji mohli vést jaksi daleko efektivněji, tak už to je přece do určité míry prostě veliký problém. Jak je možné, že se střídají jenom nějakých pár rodin se střídá a bez ohledu na všechny ty jejich vlastně psychické, intelektuální jaksi omezení se stávají znovu a znovu těmi kandidáty. Tak, teď dáme prostor vám, vážení posluchači. Přečtu první SMS-kovou otázku. Dobrý večer, přeji. Otázka vám oběma. Myslíte, že Tomiovi kroky a klidnější projev v posledních týdnech přitáhne další voliče? Děkuji za pořad a za odpověď, ptá se posluchač Vojta. Tak, pane Novotný, prosím, já si myslím, že je to dobře, že Tomio teď se snaží a právě o ten umírněnější projev a že tak lehko neskáče na různé vějičky. Jenom je třeba si pohlídat v těch základních tématech, která, jak říkám, jedno, to jsme o tom hovořili předtím, než jsme se propojili s posluchači, tak měl by si dávat pozor na takové ty věci, jako že třeba jako jeden muž odhlasovala SPD to vytvoření komise pro boj s hybridními hrozbami. Samozřejmě do určité míry může říct, jako je to taktika, protože to po nás Evropská unie chce, je tady obrovský tlak a tak dále. No jo, no ale právě já si myslím, že by to chtělo v těch některých věcech být opravdu principiální, protože do budoucna se to dle mého soudu vyplatí. Tak samozřejmě respektuji to, že se v tomto smyslu ten jeho projev změnil a myslím si, že mu může přinést body. A jak říkám, držet se některých témat velmi zásadně, jakmile se bude moc uhýbat, tak to do budoucna nebude přínosné pro SPD. Tak já teď mám telefonát, a k tomu se budeme vyjadřovat zítra s Tomiem Okamurou. Tak teď ten telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás i vašeho hosta, pana Novotného. Václav z Plzně. Abych tak nějak se chtěl navázat na to, že pan Novotný nějak tak odsuzuje KSČM a ČSSD. Ano, je to otázka jaksi jmen, ale pravděpodobně si neuvědomil, že Novotný je taky jméno. A já jsem měl rád prezidenta Novotného a jeho taky nemusím mít rád. Děkuju, hezký večer, nashledanou. Nashledanou. No, co k tomu dodat? No, jestli chce ta strana uspět, tak samozřejmě myslím, že je dobré, když vlastně se ty věci, které jí brzdí v komunikaci s lidmi, když se dají stranou. Proto se to přece dělá, proto se jak si ty strany nějakým způsobem jmenují, vyjadřují nějaký program a když jak si třeba dnes levice v Německu, v Rakousku, v Německu zvláště, se poměrně úspěšně snaží skrze třeba stranu Die Linke, se snaží bojovat za své ideály, tak to vlastně znamenalo pro ně určitý průlom. Víme, že to je docela účinná, dnes ať už souhlasím nebo nesouhlasím s tím, co prosazují, docela účinná opozice vůči paní Merklové. Takže si myslím, že to je důležité a z toho důvodu jsem to přece říkal. Tak vemu další telefonát, pak vemu další SMSku. Dobrý večer, už můžeme povídat. Dobrý večer, já vás zdravím, tady Zdeněk Brno, poznala si znamení německý boxer. Ano. Ale dnes to bude vážná věc, sleduji váš rozhovor od 7 hodin a váš host je super, musím tedy říct, že jste vybral dobrého člověka. A já se vyjádřím k té první záležitosti, což je pan Primula.
pan Prymula přerostl panu Babišovi trošku přes hlavu. On netušil, že ten pan plukovník skutečně bude vystupovat razantně a ta poslední jeho tisková debata vlastně, kde tam za ním stály ty osoby, prostě bylo to až se tajil dech, ta tisková konference, těch 8 pánů za ním, a on si podle mě nenechal radit, anebo tedy se nechat ovlivnit Babišem, a Babiš najednou zjistil, že mu přerůstá přes hlavu. Čili řekl: Jardo, prosím tě, musíme to nějakým způsobem vyřešit, tak ho pozví za mě, nebo nějak to udělej. A teď ti paparazzi, neříkejte mě, že ti paparazzi tam stáli 2 hodiny, připravený prstíček na spoušti fotoaparátu a čekali, kdy Prymula vyjde, protože to trvalo pár vteřin a oni byli nachystani. Čili z toho pozadí prostě Faltýnek nebo někdo zavolal: hoši, už jde, buďte nachystaní. A oni byli nachystaní a vyfotili ho tedy bez té roušky, a to je zástupný prostě problém, jako nějaká rouška v tomto případě je úplná hňupovina, bych řekl, a bylo to nachystané. Podle mě Babiš cítil konkurenta, velkého konkurenta, postavu, která mu přerostla přes hlavu. Najednou Babiš byl v pozadí, to jste si mohli všimnout, že všechno, vlastně celý stát začal řídit. Ano, my jsme to o tom právě v první polovině, pan Novotný o tom přesně o tom to mluvil. Tak jo, díky. Takhle si myslím, že tedy skutečně jako to bylo zorganizované Babišem. A pan Faltýnek, ten samozřejmě bude odměněn. On sice ztratil úplně takovou funkcičku, první místopředseda, neplacenou čestnou funkci ztratil, ovšem v parlamentu zůstává dále a ono mu to bude 100x vynahrazeno. On je taková krysa, která to prostě tam ty fligny, já si víte, v Plzni, co to jsou fligny, jo? To jsou takové prostě hry, jo? A on je na toto nachystaný. Takže tak, to je můj názor. A zdravím vás moc. Všechny. Díky, nashledanou. Nashledanou. Takže tam v podstatě, pane Novotný, nebyla otázka. Nebyla tam ani otázka, myslím, že jsme už všechno zodpověděli. Ano, je to tak, prostě je to samozřejmě v zájmu jaksi pana premiéra, ale nicméně mohl to zinscenovat kdokoliv ano, by ano. Měl zájem na tom, aby to právě takto dopadlo. Tak teď je mu zase SMS-ku. Zdravím do studia. Pane Novotný, co říkáte na dnešní vyslovení souhlasu poslanecké sněmovny s pobytem vojenských zdravotníků NATO a EU za účelem zvládání pandemie onemocnění COVID-19. Je to v pořádku? Poslanci KSČM a SPD k tomu měli výhrady. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, Hana z Jižních Čech. O tom jsme hovořili taky podrobně, paní Hano, že? Hovořili jsme o tom, ještě jednou, je to skandální, mají všichni svých starostí dost a mají najednou zájem se podívat k nám, podívat se do srdce našeho zdravotnictví, porozhlednout se, získat informace a tak dále. Je to samozřejmě svým způsobem vojenská invaze pod záminkou covidu, protože, jak říkám, za covidovými opatřeními se často skrývá celá řada velmi nečestných úmyslů. Tak to máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Monika ze severu. Já bych chtěla jenom k panu Prymulovi a panu Faltýnkovi. Já o panu Faltýnkovi nemyslím vůbec nic hezkýho, pro mě to mafián, ale na rozdíl od pana Prymuly se ukázal jako chlap, který má koule. Což jsem čekala od plukovníka, který se tady snaží celému národu ukázat, jak je to plukovník, generál, který se snaží národ tady rychtovat jako nějakou svoji zelenou rotu na Buzerplace. Ale koule nemá, on nemá ani páteř a další věci, které jste tady o nich mluvili. Ten koule prostě nemá. Faltýnek, ať je jaký chce, tak se aspoň zachoval jako muž. To je všechno. Dobře. Děkuji a hezký večer. Na tak, co dál? To už jsme všechno, myslím, komentovali tak poměrně podrobně. Takže vezmeme další dotaz. V podstatě
Protože on, pan Faltýnek, skutečně, podle mého názoru, pane Novotný, ono o nic nejde. No ne, tak ano, tady padla ta připomínka toho, jak politici, v případě pana Faltýnka, odstupují vždycky ze svých funkcí, odstupují z funkce, která není tak, až zase tak zajímavá, přesně, nebo není placená, nebo jim nezajišťuje imunitu a z toho se dělá potom tedy ten teatr. Takže to už jsme prožili mockrát. Vždycky někdo odstoupil z něčeho, co nebylo příliš atraktivní, ale samozřejmě to nejdůležitější vždycky bylo zůstat například ve sněmovně, mít imunitu pro případ nejhorší, tak tyhle ty hrátky známe. Tak jdeme na další otázku teďka SMS-kou, protože jsme měli telefonát. Dobrý večer, myslím si, že teď je na čase, aby se SPD jasně vymezila k plošným testům a vakcinaci. Od zdravotníka v první linii mám informace, že byli donuceni nechat se očkovat jednak proti chřipce, a potom i něčím proti covidu. Takže očkovací látky už jsou, ne že ne. Nakonec v mainstreamu proběhla zpráva o spolehlivě oxfordské vakcíně. Slováci nám ukázali, kam se to dá dopracovat a my nejsme zas tak pozadu, píše pan posluchač Jiří. Tak pan posluchač Jiří má nepochybně na mysli ono nařizování, ono povinnost, která je opravdu velmi prostě to tahá za vlasy vousy, že jaksi se to takto jako bude už jako nadále tady praktikovat, že někomu se dá vakcína, někomu ne, prostě někomu z povinnosti, jako nakonec všem z povinnosti, jak to vidíme třeba na tom Slovensku. Tak já si myslím, že takové praktiky jsou prostě nepřijatelné a že bychom se měli umět ohradit, protože vakcíny nejsou, myslím, aspoň nebylo nikde řečeno, že by byly jisté a že by dávaly smysl, protože víme, že proti covidu očkovat je docela i složité, když neustále mutuje. Ano, tak znamená to jenom násobný kšeft. Jestli to bylo míněno takhle, tedy že farmaceutické společnosti budou vydělávat biliony nakonec, když budou planetu několikrát do roka očkovat, což samozřejmě se doufejme teda takto nestane, ale nicméně je to asi hezký sen celé řady lidí, kteří tak se zamyslí nad tím svým kontem a říkají si, jak by to bylo pěkné, prostě kdybychom něco takového mohli jako perpetuum mobile spustit. Tak to samozřejmě je nehezký obrázek. No u těch vakcín je to složité, tak Rusové mají nějakou svou vakcínu Sputnik, tady se hlásí různé společnosti, že mají také svou vakcínu. Samozřejmě je to velký kšeft, ale před tím bychom si měli nejprve udělat pořádek v číslech, protože, jak říkám, zatím není vůbec jasné, z čeho se ta čísla počítají a tady bych rád ještě, protože se nejvíc vlastně tady šermuje tím úmrtím, jenom bych rád upozornil na to, že je dobré poslouchat všechny odborníky, konec konců, třeba i na slovo vzaté, ale i politiky, jak používají předložku s a na, to znamená s covidem zemřel, mohl mít infarkt, rakovinu, jakoukoliv velmi závažnou chorobu, obezita samozřejmě nepřispěje, prostě jako tedy plus jakémukoliv omezení a tak dále. Také, když někdo opravdu řekne s jistotou, zemřel na covid. Myslím si, že tohle to by bylo takové, to jsem se jako uvědomil, že vlastně ta čeština nabízí tuhle možnost jako, a všiml jsem si, že se samozřejmě hojně ta možnost používání té předložky využívá. To znamená, s covidem někdo zemřel, tak není ještě jasné opravdu, na co zemřel. Ale měl také covid. Takže, ale měli bychom si tyhle ty věci vyříkat, abychom opravdu nevylévali z vaničku i dítě a nedělali třeba něco, co nemá žádnou logiku pro budoucno, kdy bychom tu zemi mohli odsoudit opravdu vlastně do těch kategorií prostě těch nejzuboženějších zemí, kde opravdu pak už jako tady nebude vůbec nic a budou ty lidi umírat na to, že není vůbec nic. Takže měli bychom umět rozlišit asi. A to asi očekáváme od těch politiků, která opatření jsou opravdu nutná, která ne. Protože často to říkají lidé, jak si, že
máme ty lockdowny a takovéhle věci, takové to ošklivé amerikanismy tady se používat proto, protože prostě tím vyřešíme problém. No ale říkají to lidé často, kteří nemají zodpovědnost za chod celé společnosti. Fakt je to, opakuju to už jaksi po několikáté, toto je velký problém. Jo, abychom si uvědomili, že těch aspektů je strašně moc a samozřejmě, když ten mainstream do nás hustí, že tady je jenom jeden aspekt, tak pochopitelně pak ztratíme zcela ze zřetele to, že každý den podle statistiky umírá více než 300 lidí. A často se tak může stát právě proto, že se věnuje více péče něčemu, co třeba není tak závažné, jako jsou právě ona závažná onemocnění. Tak všiml jsem si, že úplně vymizel, protože je konec října, začátek listopadu nastává stabilní klasické chřipkové období. Já jsem si všiml, že jakoby chřipka dostala strach před covidem a utekla, protože žádná chřipková epidemie nenastala. Tak teď je mu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Zdravím, pane Kapele, posluchače a pana Novotného, Martin Praha. Pane Novotný, já bych se chtěl zeptat, co jste říkal na zákrok policie pod vedením pana Hamáčka na demonstraci na Staroměstském náměstí. A nechci rozebírat ani, jako jestli tam ty lidi měli tajit nebo ne, jako to, že to se taky dělí ta společnost na to v těch názorech, ale ten zákrok vlastně těch bezpečnostních sborů pod vedením pana Hamáčka. Děkuju za super pořad a budu poslouchat v rádiu. Díky. Tak já to řeknu trošku opisem. Byli tam za ty vlastně jako kteří jako by měli zavinit ten ostrý zásah policie, tak za toho černého Petra tam prostě byli ti fanoušci fotbaloví, že? A musím říct, že policie má naprosto nejlépe zpracováno to, jak se chovat vůči fotbalovým fanouškům, to není žádné státní tajemství, ale samozřejmě policie velmi dobře zná svoje roadies, jako velmi dobře ví, kdo přesně páchá to či ono při různých fotbalových utkáních a má možnost a také se o to snaží a je to dobře spacifikovat fotbalové fanoušky, protože je to společenský problém, je to vážný společenský problém a já jsem rád, že toto policie umí. Ale protože to umí, tak právě proto jaksi nejsem spokojen s tím, co se stalo na tom Staroměstském náměstí, protože zcela evidentně tady někdo popustil otěže. Ono stejně tak, jako se umí spacifikovat to, aby nedělali binec na stadionu či posléze po opuštění stadionu fotbaloví fanoušci, tak samozřejmě zrovna tak se dá poňouknout ten dav těch lidí a není to ani si početně nějak náročné, jak tedy rozproudit různé vášně, k tomu, aby nějakým způsobem jednali. To je jedna strana té mince. A druhá strana samozřejmě potom je ten tvrdý zásah, který je v rámci toho, čeho si přece vážíme toho, že můžeme tedy se nějakým způsobem vyslovit, nebo na čem vlastně ta demokracie stojí, to znamená svoboda slova, svoboda projevu, prostě to nejzásadnější. Tímto způsobem nemohu proti v podstatě téměř nevinné demonstraci postupovat. Jiná věc je, proč to kdo zorganizoval, jak to zorganizoval, jako, jaké v tom bylo, jestli bylo nebo nebylo diletantství a tak dále. V tom se opravdu, jak říká posluchač velmi přesně, v tom se samozřejmě ten národ musí nutně rozdělovat, protože je dnes opravdu velmi zase rozdělen opět korona krizí, tak tohle to já považuji za problém a pan Hamáček nepostupoval profesionálně ani jako ministr vnitra ve svých vyjádřeních, protože řekl tam spoustu nepřesností a bylo by lépe, když jaksi o právu toho opravdu mnoho neví, bylo by dobré, kdyby před každým takovým vystoupením svým se přece jenom informoval lidí, od lidí, kteří, dejme tomu, mají nějaké větší právní povědomí o tom, co se má, nemá povolovat a tak dále. To tam byl velký problém, z toho bylo vidět jaksi to diletantství. A nakonec ten zásah, který jak se teatrálně prodává jako něco, co vlastně jak se zdůvodňuje nějaké další tvrdé postupy. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Poslouchám vás od začátku a chtěla bych vám říct jednu věc. Vzpomněla jsem si na svoje roky mládí, kdy mi vyprávěli rodiči, když jsem byla malá, byl konec války a jak nejvíc lidé udávali.
vlastně ty konfidenti a že si mnoho z nich ani neuvědomilo, že svým činem můžou připravit rodiny úplně jako k vymícení. A toto, co se stalo, prosím, schůzka třeba neměla být nebo měla být na jiné půdě za jiných podmínek, ale kladu si otázku, nejsme na stejném bodě? Že se dovolí něco takového, aby ústavní činitelé byli takhle pronásledováni, protože někdo musel tuto schůzku zhodit. Protože sám o sobě pochybuju, že by někteří z Blesku, i když jsou hodně jako angažovaní, pochybuju, že by si tam stoupili a stáli někomu 24 hodin za zády. Což znamená přesně toto. A já si myslím, že náš národ by si měl uvědomit. Tehdy ti lidé, kteří k nám přišli na kontrolu kvůli údajnému nadbytku hospodářského zvířectva, když odcházeli, věděli asi dobře, že možná není všechno v pořádku, ale upozornil a řekl Rakušák jednu věc. Kdyby nebylo tolik vašich lidí zlá, nebylo by tolik vašich lidí nešťastných. Až odejdeme, dejte všechno do pořádku. Já rozumíte, co řekl cizí vlastně, ano, bych ano. To řekl okupační voják, řekl toto rodině, která mohla přijít o život jenom třeba kvůli hloupé slepici, která nenesla. A toto se děje nyní a my tomu říkáme demokracie, teď ať se lidi chytnou za nos, pro Boha, řešíme teď problémy, kdy jde lidem o život a my se tady přetahujeme, budí se tu vášně a nikdy nezapomenu ještě na jednu věc, pane Kapale, když si jsem vám říkala, že jsem sledovala projev amerického, jestli to byl politolog Friedman v Chicagu, každý by si to měl pustit, body, které on tam vypustil na veřejnost, byly tristní a měly by každým zatřást. Zaprvé mluvil o tom, jak rozbít společnost bez jediného vstupu vojáka. Dát mladým lidem drogy, touhu po penězích a zanést rozvraty. A sami potom přijdou jako ti, co hladí. Takhle to přidělali Angličané. Oni, že se poučili. Ano, další věc, kterou řekl o Evropě, což když já sešlo do Evropské unie, tak jsem říkala ani omylem, když se na Evropu podíváte, bylo jasně ukázka, o které země byl, a to jsem žena, nejsem strateg, ale bylo jasně viditelné, o které země byl do Evropské unie zájem. Bylo to od moře k moři. Odříznout prostě Evropu od východu. To byl druhý bod. A třetí byl, že řekl, že nikdy Amerika nedopustí, aby se Rusko spřátelilo s Německem. Tyto tři body. Nebylo by dobré se zamyslet na touto pomoci, kterou nám nejenom všichni nabízí? My máme přece spoustu lékařů, jak jste řekli, kteří vydělávají peníze v Německu. Mělo být jejich ctí, aby se v této době pardonovali, nebo když ta Evropa tak žije společensky, tak tyto lékaři uvolnit, proč tady potřebujeme mít cizí lékaře, když naši lékaři velice schopní jsou po celém světě. Máme je na Malí, na Balí, kam se podíváte, proč nejsou tady. Já bych poprosil jenom o stručnost, protože vás je dotazující hodně času týká. Chtěla bych jenom znát názor pana Novotného, nelíbí se mi to tato situace. Mějte se pěkně krásně, děkujeme. Den a doufám, že se lidi spojí. Nashledanou. Tak pane Novotný. Když začnu od konce, tak je to samozřejmě, protože dokonce by se měla vyžadovat od těch lékařů určitá vlastenecká odpovědnost a mohly by mít jaksi nějaké příplatky, protože konec konců se vyhazují peníze na nesmysly na každém rohu a bylo by dobré, abychom tedy alespoň vlastní lidi byli schopni přitáhnout odpovědnosti ve vlasti, ve které vystudovali a nebo třeba i částečně získali praxi. Takže to je naprosto jasné a už jsme se vlastně bavili o tom, jak je nehorázné to, že byla odsouhlasena v podstatě ta lékařsko-vojenská invaze do České republiky v poslanecké sněmovně. No, druhá věc, to, co jste zmínila ohledně toho Friedmana, tak to je samozřejmě na dlouhý rozbor, samozřejmě pan Friedman to, a ten jeho institut, to je v podstatě mluvčí CIA. Vždy to, co přednese, tak se do značné míry realizuje, říkáte to velmi přesně, ano, cizíma rukama vždycky udělat jaksi binec v nějaké zemi a pak urovnávat, je v tom veliká praxe, všechny ty různé barevné revoluce a tak dále, včetně toho, co jste říkala, jak on vzal to pravítko a namaloval to Trojmoří a řekla, tady to takhle bude, to bude ten nový kordon sanitér, jako to znamená, to bude prostě to Polsko, Česká republika, Maďarsko a tak dále, prostě až po třeba Jaderské moře, to znamená, že to bude opravdu Černé moře, Jaderské, Balské moře, vytvoříme tady stát nárazový vlastně mezi východem a západem a budeme to mít pod kontrolou. Tak to je jedna z mnoha jeho tezí,
Takže to říkáte velmi správně. Samozřejmě na tom byla postavena už dávno strategie pana Břežinského, který vlastně tímto způsobem dobil v podstatě východní Evropu, nebo respektive už v 70. letech popsal způsob, jakým se to bude dít, až bude třeba rozlomit železnou oponu a vlastně využít území na východě jaksi pro svoje cíle a pro do určité míry, byť to nebylo tak přesně řečeno, zotročení a kolonizaci určitou, že to znamená, že tady ty nadnárodní firmy, dneska vidíme výsledky, se tady té moci zmocní a my budeme v podstatě tak trošku někdy i odsouzení do role takových těch heftlingů. No, co se týká jako toho vašeho, té vaší poznámky ohledně udavačství, no tak samozřejmě, že to je starý problém. Udavačství je vždycky nehezké, vždycky je třeba, je vlastně odsouzení hodné, protože často právě se staví na prkotinách. Konec konců vidíme i teď, jakým drakonickým pokutám jsou vystaveni nějací hospodští, kteří si sendali roušku někde, kterým už takhle hoří živnost a už jim to všechno padá na hlavu. A teď je udá třeba soused, že neměl tu roušku, on si ji na chvilku třeba odložil. To jsou přece věci, které jsou naprosto zbytečné. Ty lidi tady nechtějí zbytečně provokovat, ale jsou to jenom lidi. Musím kvitovat zase na druhou stranu teď, aby protože předtím jsme se bavili o tom staroměstském náměstí, musím kvitovat často dobrý postoj policistů, třeba i městských policistů, kteří samozřejmě upozorní a hned nesahají k nějakým tvrdým opatřením. A tohle to přesně, jak jste říkala, je velmi důležité vytvořit pocit sounáležitosti, uvědomit si, že máme nějakou společnou odpovědnost a že se přece nesmíme nechat zbytečně rozhádat a nemít radost z toho, že se ubližuje nadměrně bližním. Máme tady další telefonát z Rakouska, mi to tady ukazuje, takže dobrý večer. Jo, dobrý večer, zdravím vás, pane Kapal. Ale já jsem momentálně věkou teď v České republice, v Bystřici pod Hostynem. Jako. Ale máte telefon, že mi tady ukázal Rakouska. No, jako, ono to vyjde totiž levnější, jak když tady český telefon, jako, víte? Tak, jo, takže já, dobře. To nevadí, ale já bych chtěl reagovat jako na tu jako paní, která předtím telefonovala, že která by se jako zastavala paparazzi, nebo tak jako... Prosím vás, ta paní asi, já nevím, co sleduje, ale Primula i s tím, jestli tam měl s tím Foltinkem nějakým jako, nějaký tajný hovor nebo co, tak ať se prostě drží ho někde v parlamentu a ta paní je totiž, já bych řekl, že to byla spíš provokatérka. Ale bych chtěl reagovat jako na tu věc, jako že teď jako na tu koronavirus. Ono je to jako celkově jako i v Rakousku je to pozdvižený, jakože že se to dělají. A ty testy, a jsou ty testy prostě, jsou jako ty PCR testy, jsou zmanipulované. To už říkala i paní Soňa Peková, která už jako o tom mluvila, že žádná druhá vlna nebude. Tady se jedná totiž o to, za prvé, aby se vakcinovalo, aby se vydělávalo další miliardy, a potom za druhé, aby oni jsou od jako kešovku, jako hotovost peněz chcou odbourat. Ale Rakousko si dalo do ústavy v minulý rok, že hotovost peněz zůstane. To už má ústavně jako podložený. Takže odsouhlasili to, já jsem to nikdy... Je to pana Novotného, co on si jako, skutečně jako, co si on o tom myslí, o tomto koronavirusu, protože my víme jako, že to není jako nějaký až tak jako nebezpečný. Lidi umírají na chřipku a umírají třeba, já nevím, k tomu nějaký vedlejší problém, já nevím, třeba zápal plic, jako nějaký problémy s ledvinama, s játrama, že to je souvislosti s tou chřipkou, jestli co si on o tom myslí. Tak budu vás poslouchat jako na tím, pane Kapala, ale přijdu vás to lepší jako, jo? Dobře, naschledanou. Já myslím, že už jsem to řekl v souvislostech několikrát samozřejmě. Co se toho koronaviru týče, tak ať už je to, jak je to, říkám, jak je nebezpečný, není nebezpečný, tak jsou tady nějaká čísla, ta čísla jsou nějak interpretována. Je vidět, že především je koronavirus zástěrku pro to, aby se tady likvidovaly malé a střední podniky. Je tady, postupuje se způsobem, který je naprosto neadekvátní. Je vidět, že
skutečně jde spíše o to, aby se na pozadí toho, jak říkám, jako bez ohledu na nebezpečnost toho koronaviru, aby se na pozadí toho prostě odehrála obrovská bezprecedentní ekonomická proměna. To znamená, že ti velcí chtějí pohltit ještě ty malé a ještě se bude zúžovat to hrdlo nadnárodní těch, kteří si nepřejí iniciativu zdola. To znamená, nutně tím utrpí velmi svoboda lidí, ale samozřejmě i jejich ekonomická základna. To je naprosto jasné, protože ta díra v těch světových financích je tak obrovská, že je alespoň třeba jí částečně kompenzovat. To, co jste říkal o tom, že ta snaha je tady zbavit nás hotovosti, tak samozřejmě to je vidět na každém kroku, jak lidé ale spokojeně platí někde v Albertu těmi kartami, které samozřejmě budou sledovat už jako jaksi do zbytku jejich života, než aby normálně svobodně jako svobodní lidé tím dosti mizerným ekvivalentem, který jsou ještě stále ty papírové peníze, ale přece jenom představují určitý díl svobody, aby platili těmi hotovými penězi. Takže to je samozřejmě jedno z rizik. Co se týče té opravdu nebezpečnosti koronaviru, tady je fakt problém toho, té neschopnosti transparentně informovat o tom, co se opravdu děje, protože čísla, která dostáváme, jsou rozporuplná a je to problém těch vlád, že jim potom nemůžeme úplně věřit, že je ta situace tak tragická, když nám nejsou schopni ta čísla vysvětlit. A pak se chaoticky neustále nějaká opatření zavádí, která se potom zase ruší a zase se vytváří nová a tak dále. Takže to je spíš ten problém, jako podívat se na celý ten koronavirus jinýma očima, podívat se na ně objektivně, ale vládu nikdo nezbaví odpovědnosti a to je to, v čem dnes žijeme, vysvětlit, proč se tak děje. Zatím jsme tu dobrou komunikaci, takovou tu přátelskou komunikaci, to znamená, že jsou to moji občané a mám za ně odpovědnost a jsem vám odpovědný občané, jsem váš sloužící, jsem váš sluha národa. Toho jsme se zatím nedočkali. Tak teďka se omlouvám těm, kdo se snaží dovolat. Teď zase vemu SMS-ku. Tak, dobrý večer, pánové. Dnes na radiožurnálu v rozhovoru se Šimonem Pánkem zaznělo, že se organizace Člověk v tísni často účastní výběrových řízení v cizině, protože zájemců pomáhat je víc. Dál to nevysvětlil. A předevčírem jsem se musela zasmát, nějaký doktor se měl vyjádřit k těm americkým lékařům. Nikdo prý neví, jak jsou pojištění, řekl. Co kdyby se jim něco stalo? Teď mi to zmizelo, tak vydržte. Co kdyby se něco jim stalo, nebo se třeba nakazili? Představila jsem si toho českého lékaře, slušného člověka. Nám není pomoci. Dále v příštích sněmovních volbách se chystá spojit několik starých známých stran. Co na to říkáte? Děkuji, Emma. Tak o tom, o těch stranách spojování jsme hovořili, ale pane Novotný, to je zajímavý dotaz. My ani nevíme, jaký ty lékaři mají odbornost, to nebylo řečeno. Nevíme, jestli jsou opravdu pojištěni, nebo jestli jim to všechno budeme platit my. Já jsem hluboce přesvědčen, že je to šito jako vždy horkou jehlou a je to taková ta iniciativa, abychom ještě více přeplňovali, než musí ti lidé, kteří tady prostě plní vlastně tu vazalskou roli. Myslím si, že ty věci se budou asi zřejmě, tak se to představuji, se budou řešit až teprve v průběhu. Nikdo se s nimi asi moc hlavu neláme. Tady nějaký vznikl nějaký požadavek americký, tak jako tam ty lidi, taky sem prostě přivezeme, hotovo, pak uvidíme, pak to nějak budeme řešit. Takových právních problémů je tady dneska obrovská spousta, protože tím, jak to právo jaksi přestává fungovat, jak vlastně ten právní řád se nám do značné míry, nebo respektive aplikace práva, se nám do značné míry rozpadá. Ta obrovská nespravedlnost, že těch několik metrů, kterými se tady měří,
daří, tak vlastně si už nikdo s takovými otázkami ani neláme hlavu v politice. To je ten problém, v kterém dnes žijeme. Takže samozřejmě, jak říká tady volající, ti poctiví lékaři si tyto otázky kladou, nebo lidi, kteří jsou v provozu, kteří musí každodenně podávat nějaké výkony, a ti lidé, kteří dost často nekompetentně a nekvalifikovaně vládnou, tak už si ani neuvědomí, co činí. Vůbec, aby prostě se držela nějaká pravidla, která se samozřejmě také musí umět interpretovat a tak dále, to vůbec nehrozí. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, dobrý večer, vážený pane Novotný, Pepa ze Severu, zdravím posluchače Svobodného rádia, a jenom chci říct, že já o tom covidu už vím dávno svý a od září nesleduju vůbec čísla a jsem v klidu vůbec, jo, jsem vnitřně prostě vůbec to nesleduju, protože o tom už dávno vím svý, zakázali pitvat, zakázali používat účinné preparáty, které na to fungují, zamlčují, zkreslují a tak dále. A chci se zeptat pana Novotního, až uzákoní povinnou vakcinaci, jak se k tomu postavíte? Půjdete? Děkuju, budu poslouchat. Naschledanou a přeju dobrou noc. Dobrou noc a naschle. No tak já rozhodně nepůjdu, protože si ze mě nebudu dělat někdo pokusného králíka. To ani náhodou. A to je jedna věc. A druhá věc je to, co jste říkala samozřejmě o tom zkreslování. To je opravdu ta nejvážnější připomínka. To je to, že vlastně vůbec nejsou verifikovatelná ta data. A proto, když se vychází z těch komplexních, jednoduchých dat, prostě umřelo za stejnou dobu méně lidí loni, nebo tedy letos než loni, tak kde jsou tedy všechny ty oběti? To je docela, myslím, důležité si tady připomínat, a všechny ty možné grafy a tak dále, to jenom zesložitují. Neumí s námi komunikovat ti, kteří nás chtějí přesvědčit o tom, o té supervážnosti situace. Já naopak vidím ale krachující ekonomiku, vidím, že lidi budou pauperizováni, to znamená schudnou. Vidím, že tady nastane obrovská spousta neřešitelných sociálních problémů, a jestli, jak si tady radí, ať je to sebevětší odborník, že chceme-li se čemu si vyhnout, tak všechno to musíme prostě uzavřít tak dále, tak já s takovými věcmi nemohu nikdy souznít, protože ještě jednou opakuji na závěr, že ten komplexní přístup je mimořádně důležitý. Prostě musím té společnosti rozumět celé. Ono je to složité, ale proto si právě vybíráme ty politiky. Vybíráme si je proto, aby se z těch jednotlivých oborů brali jaksi účinné poradce, schopné vzdělané poradce, když už jaksi sami nesplňují tyto předpoklady. A aby prostě na základě toho byli potom schopni přijmout adekvátní opatření, adekvátní rozhodnutí, ale ono to opravdu tím způsobem nepůsobí. To je ten základní problém té koronavirové krize. A to všechno potom je k tomu přidáno, všechny ty pochybnosti, všechno ta vyjádření, že třeba testy jsou příliš citlivá, jenom 10% lidí skutečně ten covid má, kteří se třeba vykazují v těch testech, že vlastně tím testováním a čím jaksi více se testuje, tak tím vlastně narůstá ten počet lidí, a pak se to jaksi statisticky dává, jaksi tady za příklad, že jsme nejhorší na světě a tak dále. To přece tomu nemůže nikdo, normální člověk ani uvěřit, protože tady je obrovská spousta rozvojových zemí, které nic netestují, mají úplně jiné problémy s obrovskou spoustou infekčních nemocí, s nárůstem úmrtnosti na úplně jiné choroby, a to se samozřejmě vůbec do toho nepromítá, takže je to trošku zoufalé, je to malinko, jak s těmi různými cinkultými průzkumy veřejného mínění. Jak si, a tady bychom měli hnát ty lidi k odpovědnosti, my chceme spoustu odpovědí na otázky, které klademe, ale nikdo na ně neodpovídá. Tak máme po 9. hodině, tak já přečtu poslední SMSku, protože to není dotaz, ale máme vás tady jako hosta, a ono je určená ta otázka, nebo spíš ta SMSka přímo vám, pane Novot. Teď čtu tak, jak je to napsáno, prosím. Zdravím do studia.
Pane Novotný, osobně vás vidím jako budoucího ministra vnitra. Radek z Teplic. Tak. Co na to mám říct? Já mám dnes úplně jiné úkoly. Chtěl bych se postarat o to, abychom společně spíše byli schopni informovat veřejnost. Nebo chtěl bych pomáhat, napomáhat svými slabými silami, abychom právě v těch alternativních médiích dokázali přece jenom otevřít nějaké možnosti informační, protože to je to, co tady schází. Ta masírace tím mainstreamem je ďábelská, to je to děšení, ten strach, který ty lidi dnes vyprovází životem, když je potřeba, nebo naopak lakování věcí na růžovo, přestože to tak není, to mě vadí. No, tak já se spíš teď s dovolením chci věnovat těmto věcem a samozřejmě, že si sleduji i vývoj v rezortu, o kterém lidoco svým, to znamená ministerstvo vnitra, a to je tak všechno, co pro to můžu dělat. Pane Novotný, mě by se tam jako minister vnitra líbil taky. Ale uvidíme, jak se to vyvine. Jinak každopádně vám děkuji za velice zajímavé povídání. A já jsem se koukal před vysíláním, že jsem vás hodně zanedbával. Nebyl jste tady dostala dlouhou dobu, takže se to budu snažit trošičku napravit. A zhruba tak za 14 dní, jestli by se vám to potom vycházelo, bych vás zase oslovil, abychom si zase mohli povídat, protože je to povídání, které našim posluchačům hodně dá a svědčil o tom počet dotazů. Já se omlouvám, že jsem nevzal ani všechny telefony, ani všechny SMSky jsem nestačil přečíst, protože to bychom tady byli asi do 11 hodin a už čekají další pořady. Takže, pane Novotný, díky, že jste si na nás udělal čas. Díky za to, že jste se s náma podělil o své myšlenky, o své postoje. Já vám přeju vaší práci, ať se vám hodně daří. A jak říkám, já se zase ozvu, ano? Já děkuju vám a samozřejmě děkuju posluchačům a přeju vám všem a nám všem lepší časy a lásku ve spolek. Tak krásně, lásku ve spolek. To nám tady chybí. Takže ještě jednou díky a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, teď si pustíme jednu písničku, já předám vysílání rádia a ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.